Čau lidi, vítám vás u nového videa a jakož jsem se v předešlých videích zabýval spíš takovýma vážnějšíma tématama ohledně cvičení, fitness, jak byste měli přemýšlet o tréninku a tak dále, tak tentokrát jsem si říkal, že by to mohlo být trošičku zajímavější a vzít to trošku vtipně, takže vám teďka ukážu nejvíc motivační video na internetu. Tohle nebude klasický motivační video, kde vám s duhou při západu slunce budu vykládat, jak si máte jít za svými sny a blá, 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 blá. Určitě jste jich už viděli stovky, ale garantuju vám, že žádný nebude takový jako tohle. Něco jako když kouknete na Šreka a pochopíte, že nějaký random zelený obr, který by byl cca tak trojka, zbavil prvotřídní desítku z věže a stačila mu k tomu jen motivace. A taky osel. Evidentně už chápete, že tohle video je pro pravý šampiony, teda pokud mě odebírají samozřejmě a jsou nejnamotivovanější ze všech. Jo, dost složitý slovo jsem právě řekl. Něco jako nejnes 99 roznásobovávatelnější. Nejdelší český slovo jak nic. No, ale zpátky k motivaci. Co je vůbec motivace? Proč se tak blbě ptám, když vám to stejně řeknu? Motivace je složená ze slov motiv a ac. Musíte mít správný motiv a cíl, abyste dosáhli toho, čeho chcete. Potom tu je ac, a to v angličtině znamená eso. Chápeš? Jakože vítězové jsou esa, tak si to pamatujte a jako každý úspěšný člověk, milionář a profi sportovec si to opakujte každý ráno, když si čistíte zuby. Přesně tak. Často lidem říkám takové řečení, že cvičení je jako manželství. Nemůžete při něm podvádět a čekat, že to bude fungovat. Teda pokud zrovna necvičíte pořádný úchop. Tam je to trochu něco jiného, jestli mě chápete, ale to je fuk. Sakra, teď jsem vypadl z role, nevadí. Hlavní je, že makáš ne na 100, ale na 150%. A pokud chceš být vítěz, tak to bude stát krev, slzy a pot. Jeden slavný sportovec kdysi řekl, že nejlepší druh potu je ten, který kape z vašeho obličeje. Protože evidentně existují i jiný poty, který kapou od jiné. No, evidentně to nebyl zrovna filozof, ale rozhodně sakra dobrý sportovec, když je jeho citát na pofidérní stránce na netu. Jo, třeba takovej Muhammad Ali jednou řekl, šampioni nevznikají fosilovna, šampioni vznikají z něčeho, co mají hluboko v sobě. Z touhy, snů a vize. To je super, ale v tom případě absolutně nechápu, proč se teda sakra v posilovně. I když už vím proč. Vítězové totiž dělají to, co poražení dělat nechtějí. Nemusí vám to dávat smysl, hlavní je, že to dává smysl mně. A to je další lekce. Jako správná alfa se totiž neřídím názorem ostatních. Žádná delta, žádná gamma. Omikron, Epsilon a už vůbec ne Beta, ale já jsem sakra velká Alfa. Přesně tak. Řeckou abecedu mám úplně v malíku. Každopádně vám dám jednu radu na závěr. Až si příště nebudeš jistý svojí motivací, tak si vzpomeň na to, co jednou kdysi řekl Čubaka. Přesně. Líbych to neřekl, tak si to pamatuj a makej na sobě.